něco zabudla. Jak vidíte, přesunul jsem se tady ven před ostravské studio České televize. Musím říct za Vendulku, že tady pěkná zima, ale myslím, že se zahřejeme, protože tady máme taky pěkné stroje a zároveň Eduarda Křenka z Frýdku Místku, ale z Frýdecko-Místeckého Trabant klubu. Dobré ráno. Dobré ráno. To jsou krásné stroje, co jste nám sem přivezl, různobarevné. Jsou všechny stejné? Jsou to všechny dvoutakty, čtyřtakta se nám nepodařilo dovést a jsou to, jeden je speciálně upravený, jinak běžné sériové vozy. Oni už se ty čtyřtakty tenkrát vyráběly? Čtyřtakty se začaly vyrábět v roce 90-91, byla ukončena výroba. K nám nebyly oficiálně dovažené, dovažely se pouze do Polska, Maďarska, ostatních států, ale k nám ne. Pojďme úplně na začátek, kdy soudruzi z NDR vyrobili první kus? Takže první kus byl vyrobený v 57. roce, 7. listopadu a bylo to vlastně celkem urychlené, nedokonalé, ale později měli na to 40 roků, zdokonalovali, až vlastně Trabant zůstal v této fázi ukončen. Dokdy se vyráběl? Vyráběl se vlastně v 91. byl ukončený, ale dvoutakty se ukončila výroba v roce 90. A bude se zase vyrábět? Slyšel jsem nějaké zvěsti o tom, že nový Trabant, dokonce jsem viděl už nějakou studii. Takže nový Trabant, pochybuju, že se bude vyrábět, i kdyby se vyráběl, bude tak drahý, že už si ho vlastně nikdo nekoupí. Trabant je vlastně geniální v té svojí jednoduchosti, je to dvoutakt, neteče chladič, nezlobí, součástky jsou tam jednoduché, dovede si ho opravit kdekdo na koleně, zručný mechanik, není problém udělat generálku, dá se říct skoro na cestě. Kvůli tomu se vyráběl tak jednoduchý, aby byl levný? Určitě, jako v NDR měli nařízení, strana a vláda rozhodla, bude taková cena. Pokud se chtělo něco vylepšovat, muselo se někde něco ušetřit, aby vlastně zůstala ta cena zachovaná. Později, jak se začaly vyrábět deluxe, provedení, tak tam už vlastně měli požehnání zvyšit tu cenu jako příplatkovou za luxusní vozy. To bylo otevírací okénka zadní, samonavíjecí pasy a postupně, jak ta modernizace postupovala, tak vlastně přidávali. Je to skutečně plastové vozítko, jak se říká? Takže není to plastové vozítko, kostra je plechový vlísek, svařenec a blatníky, kapoty, střecha jsou z takzvaného duroplastu. To není plast, to je vlastně odpadová bavlna smíchaná s fenylovou pryskyřicí a slisovaná pod tlakem a vysoké teploty, kde vlastně vytvoří tento duroplast. Čili to je takový trošičku recyklát už vlastně? Ano, je to vlastně z odpadního materiálu vlastně postavené auto. Můžete nám ukázat motor jednoho z nich, kde je nejvíce světla? Možná tamhle někde? Tady. Tak tady ukažte nám ten motor. A tenhle vypadá vyloženě jako závodák. Tady to má nasávání vzduchu, aby chladil. Tady taky. Tak to bude nějaké turbo. Tamhle to má dokonce vzadu křídlo. To je tam... Vy nevidíte? Nevidím, ne, že nevidím, ale nemůžu nahmatat... Tak a prý je to jednoduché vozítko, že prý si s tím každý ví rady. A teď nemůžeme najít klíčku od Trabanta. A tak se podíváme na jiný, tady. Ano, to je krásný motor. Krásný, kde je? Jak vidíte, je to vlastně plno zařízení. Motor je tady toto. Je to zaplechované, jinak tam je... Jenom tahle ta drobnůstka tady? Jenom toto je motor. Pod tím oplechováním je skoro 350 žebrovaný dvouvalec, který je chlazený vzduchem. A vyjede to do kopce vůbec? Tak jezdí to 100-120.
A sílu? Sílu to má? Sílu to má asi 26 koní, říkám, plus nějaký ten oslík navíc. Tak to je krása, to je úplně nádherné. Já se nedivím, že si s tím tedy může poradit každý. Já se teď s dovolením zeptám Gábiny. Gabčo, slyšíš mě? Ano, slyším a závidím. Chtěla by si sjet v takovém trabantu? No, víš, já když jsem studovala na vysoké škole, Petře, tak já jsem měla jednoho spolužáka, tímto tě zdravím, Tomáši, a ten nás vždycky asi tak 6 naložil do svého trabička. Dozadu jsme si dali takovéto dvojče, ten magnetofon, a takhle jsme překonávali cestu z Opavy do Ostravy. Ano, bylo pořád plno, ale tam se nás vešlo, člověče. Hele, možná, že si ještě sjedeme. Tak teď už je to tvoje, ale. Budu se těšit, budu jsme plasty, ale teď jsme se od Petra před chvílí dozvěděli, že trabant s plastem nemá skoro vůbec nic společného. Trabant s plastem, že nemá nic společného, no. Trošku bych se divil, i když slyšeli jsme, že to není. Je to takový trošičku recyklát a to se mi moc líbí, že už je vlastně zrecyklovaný. Ale teď pozor, teď Gabčo, poslouchej, vždycky si všichni dělali srandu, že trabant to je takové to půdu, nepůdu, půdu, nepůdu, půdu, nepůdu, tak poslouchej, řev! Tak, tohle to byl řev trabantích motorů. Teď se pojďte podívat, že vůbec není zvláštní, že to jsou takové silné motory. Pojďte se podívat, schválně. Tohle je třeba například úplný závodák. Tohle přítlačné křídlo, to se dává na formule, aby neodlétla, protože jede tak strašně rychle. Pojďme se podívat znovu za panem Křenkem. Dobré ráno ještě jednou v té zimě. Eduard Křenek, Trabant klub Frýdek Místek. Je to bezpečné při havárii? Vždycky se říkalo, že Trabant je jedno z nejnebezpečnějších vozítek, že když narazí, tak vlastně vás nic nechrání. Je to celkem bezpečné, protože Trabant v té době dosahoval nižší rychlosti, přestože i nádrž je umístěna, benzinová nádrž vpředu, při čelním narazu ta nádrž je stavěna tak, že by měla vyskočit a zatím každé auto je relativně nebezpečné, tak nevidím, proč by důvod ten Trabant byl nebezpečnější. Je už zastaralejší, je fakt, ale zatím neznám nikoho, kdo by se v Trabantě pořádně naboural a dokřapal. Tady vidíme různé úpravy těch Trabantů. Jaké vy jste viděl třeba nejkurioznější? Tak vlastně nejkurioznější je tady vlastně Trabi Porsche, je to jediný takový vůz upravený v České republice. Jinak se dělají takové ty prodloužené limuziny jako traktory různé, ale u nás legislativa nedovoluje takové ty speciální úpravy, protože nikdo to neschválí a tudíž na cestu to nemůže. Jsou s tím problémy. To znamená, vy byste s tím nemohli na sraz vůbec ani dojet? Teoreticky ani na ten sraz. Ale vy ty srazy pořádáte a docela hojně. Já jsem pořádal srazy, teď jsem to už předal vlastně kolegům, kteří si založili svůj klub Přátel modrého dymu a vlastně pokračují v té tradici srazu ve Frýdku Místku nebo v okolí Frýdku Místku. Tak. Jinak srazu po celé republice je velká spousta. Pokud by se to mělo všechno objet, je to dražší, než kdyby jel do Řecka na měsíc. Tak to byl Eduard Křenek z Frýdecko-Místeckého Trabant klubu. My se teď o jednom takovém srazu budeme bavit, protože Gábina už se o ty Trabanty taky zajímá. Mám pravdu? No já dlouhodobě. Víš co je staré, tak to tě nesklame samozřejmě, že jo? Petře, tak pojď poslouchat také, protože já teď mám mít na lince pana Davida Svatoše. Dobré ráno. Dobré ráno. Davide, vy pořádáte sraz trabantáků, trabantistů, jak se vám říká? Říká se nám spoustu názvama, nejčastější asi šílenci, ale je to v podstatě setkání milovníků trabantů. Tak kam nás pozvete? Tak já bych vás rád pozval na již 12. podzimní trabantiádu, která se koná v Praze 6. Ten kmenový den, ten hlavní den je zítra, v sobotu, kdy začínáme v 9 hodin ráno. Máme připraveno spoustu soutěží a i zajímavou spanilou jízdu centrem Prahy, kdy končíme na Hradčanském náměstí, což je před prvním nádvořím Pražského hradu, kam se moc lidí autem nedostane, no a trabantem už vůbec. Takže to je taková trabantová Diamond Race. Řekněte mi, jestli to vyžadovalo nějaká dopravní opatření?
Tak dopravní opatření, dopravu neomezujeme, to je první, na co bych chtěl diváky upozornit. Veškeré spanilé jízdy, ať buď dneska večer, anebo ta zítra ta královská, tak se konají za běžného provozu. Rozhodně to vyžadovalo spoustu povolení, spoustu schválení, ale jinak je to za běžného provozu a nehrozí žádné uzavírky. Davide, ale na těch fotkách jsme viděli také jiná auta, budou jenom trabanty? Nebudou. Je to setkání všech vozidel koncernu IFA z bývalé NDR, čili Trabanti, Wartburgy, Barkasy. Viděli jste tam určitě i hnědý nákladák Garant, takže očekáváme, že letos se na nás přijdou podívat i tyto značky a že to nebude jenom o Trabantech. Víte, já mám spoustu přátel, kteří si udržují své Trabanty vlastně v takové té původní podobě. Je takový Trabant s původními částmi hodnocen na trhu více než ten, který je poskládaný z různých komponentů? Tak já bych to asi rozdělil na taková tři období. Před deseti lety, tak ten Trabant byl opravdu jenom pro hrstku lidí, kteří ho milovali a byla pro ně legenda. Pak tady bylo nějaké období třeba 10 let doteď, kdy se hodně cenily takové ty různé úpravy. Viděli jsme v televizi Traby Porsche, bylo tam zmíněno spoustu jiných úprav, ty byly hodně ceněny, jenže nyní se vracíme zpátky ke kořenům a nejcennější jsou opravdu ty veteráni. To znamená, že tak, jak ten Trabant vyjel z té výroby, linky, tak je nyní nejcennější a samozřejmě i nejdražší, když je původní. Tak Davide, pojďte jenom rychle shrnout, kam máme přijít, kam nás zvete? Tak, přijďte všichni do pražského kempu Džbán v Praze 6 zítra od 10 hodin. Tak, my vám děkujeme za pozvánku, přejeme vám šťastnou spanilou jízdu. No a teď se ptám Vendulky, jestli v Praze na tu spanilou jízdu budou mít to správné počasí. Hezké ráno, máme 7 hodin a před námi je další předpověď počasí a já vás zdravím z útrob tohoto krásného autíčka. Navíc je zelené barvy, což si myslím, že se k rosničce skutečně hodí. Teď však přejdeme k samotné předpovědi počasí. Aktuálně máme v Česku jasno nebo skoro jasno. Teploty se pohybují v rozmezí -2 až +2 stupňů Celsia a vítr vane západní až jihozápadní o rychlosti 2 až 6 metrů za sekundu. Přes den očekáváme taktéž jasno nebo skoro jasno, ovšem odpoledne částečné přibývání oblačnosti a to beze srážek. Teploty se vyhoupnou na 7 až 11 stupňů Celsia a vítr povane západní až jihozápadní o rychlosti do 6 metrů za sekundu. Tak o Trabantech toho bohužel moc nevím, ale jeden hodný kameraman mi dnes poradil, jak zní taková definice Trabanta. Poslechněte si to. Moderní pontonovitá karosérie nepodléhající módním vlivům a motor pracující na principu náhodných zážehů. Tak doufám, že jsem vás pobavila, protože moje definice pro úspěšné stávání zní: vstávejte s úsměvem. Hezké ráno.